přišla zelenina, takže jsme vyrazili na nákup zeleniny v 9 večer. Naštěstí tady máme otevřeno do 10, takže jdeme na to. Jo. Vždycky vybrat ten nejméně schnilej košík ošmatlaný. Něco pro tebe, ví? Jo, bakterie. Takže co dneska budeme kupovat? Tak režim už je v plném proudu, to už asi měsíc, ale tak už to zařezáváme, takže zelenina. Okurka vždycky je poslední záchrana, když je hlad. Na to ani nekoukej dneska. Grab. Dneska ne. Jsme ještě neměli tady ty, nebo jo? Musíme, no. Asi největší výdaje hned po masu jsou za zeleninu. To radši ani nepočítáme, jinak bychom se asi... Ale jako kdo tenhle sport dělá, tak musí počítat s tím, že prostě jako to něco stojí, že jo, asi jako každý sport, takže prostě maso a zelenina, no. Jasný. Tak zelenina nakoupená, jdeme dál. Syrečky. Syrečky? Nebo syrečky, tvarušky. Tvarušky. V dietě tvarušky je dobrý? Tvarušky jsou vlastně skvělý, protože nemají vůbec tuk. 28 gramů bílkovin a 2,6 sacharidů, takže komu nevadí, že to smrdí jak prdel a spocený nohy dohromady, tak si to může klidně dát. Bude skvělý večer dneska. Tady ten paprikový tvaroh, svačinka. Sice to složení jako není úplná hitparáda, ale když je fakt krize, tak s těma hodnotama docela se to dá taky použít. Ještě krize, ne každý den. Svíčkovou? Mi uvaříš, jo? No. Tak jo. Nebo si dáš kuře na paprice s houskáčem. Ty vole, tohle někdo může žrát, ty vole. Ty vole. Žerou, no, za 60 Kč. Dobrá vejce. Vejce berem dneska. Tyhle ty elka. Český vejce nebo polský? No hlavně, že to jsou elka spíš jako. A tak český jako samozřejmě, že už to jde. Dvě balení a ještě nějakou mraženou zeleninu a je to. Jednoduchý nákup. My radši chodíme nakupovat takhle v 9 večer, protože tady je pohoda. Málo lidí a žádný řady, fronty. A když jdeme nakupovat takhle v dietě, tak máme nákup asi tak za 5 minut hotový. A když jdeme nakupovat, když je cheat, nebo mimo sezónu, tak nakupujeme určitě tak minimálně půl hodiny. Tohle? Tyjo, málem jsme zapomněli, no vidíš. Já si myslím, že tohle je hodně kvalitní jako. No to by byl na straně, kdyby jsme zapomněli na tohle. Ty vole, čemu má to složení? Počkej. Kuřecí sekaná hluboce mrazená. Mhm. To jde? To je, ty vole. Dobrou chuť. To je dobrý, no. Ti ani nevadí, že jsi v dietě, viď? Když se na to díváš. Tohle bych si fakt nedala, i kdybych nedala. Tato zmrzlina, to... Ty, on náš oblíbený regál. Tady to máme rádi. Takže čau všichni, opět vás zdravím u dalšího tréninku. Dneska pojedeme záda břicho a je to 9,5 týdne do závodu dneska. Myslím, tak nějak 9,5 týdne, takže už začínají docela do tuního, takže jdeme na to.